Ahoj z Gold Coast ještě jednou po týdnu a moc všem děkuju za hezký komentáře. Tady vzadu za mnou vidíte pelikány. A vzal jsem vás na jedno místo tady, kde se pelikáni krmí každý den v 1:30. Ještě asi musíme počkat půl hodiny tamhle za mnou. Vidíte takový fish and chip shop. Tam vyleze chlap s bednou hláv a ocasů a to, co se nedá prodat lidem, tak to začne krmit těmhletem nádherným ptákům. Mám malá informace o pelikánech tady v Austrálii. Ty všichni prakticky pochází z jednoho místa. A z toho důvodu není možný tady na východním pobřeží nebo kdekoliv v Austrálii vidět mládě pelikána. Oni jsou na těch odlehlých místech a pomalu malinko, já nechci vystrašit, já mám tady psa. Oni se lidi nebojí, ale ze psy. A tam oni ty mladí mají a když se to všechno vylíhne, tak až potom oni přiletějí na pobřeží, kde tady žijou a doprovázejí rybáře, protože ví, že něco dostanou. A není o co stát, že neuvidíte žádný mláďata pelikánů, protože to je taková výjimka, která potvrzuje pravidlo, že všechny mláďata jsou hezký. Mládě pelikána není vůbec hezký. Je ošklivý. To není hezký to říkat, no ale je to tak. A
I don't know what I just saw, but I think a seagull went in one of the pelicans' mouths. What? He got caught in the frame. That's biting. Thank you.